Takže a už všichni zdravím vás opět z Bronx a já vás vítám u dalšího dílu z našeho seriálu Paří bez zadara. Už ani nevím, kolikátej je to díl, už je to docela dost hodně. A v tomhle díle se podíváme na FPSku s názvem Arctic Combat. Vy jste si určitě všimli, že já jsem docela nachlazený, ale to mi nezabrání, abych točil videa. Takže Arctic Combat vyšlo nedávno, asi před měsícem a něco. Můžete si ho stáhnout ze Steamu, v popisu videa máte odkaz na stažení. Je to úplně normální střílečka, taková ta klasická free to playovka. Kupujete si tu zbraně, vylepšujete svoji postavičku a vrháte se do bitev, abyste si vydělali peníze a koupili si nějaký lepší věci. Určitě jste si všimli, že to taky docela laguje a to je hlavně proto, že nevím proč a mám takový tušení, že to pravděpodobně laguje všem. Že hra má teď v poslední době nějaký problémy prostě asi s internetem, protože mi asi hodinu trvalo, než jsem se konečně dostal do nějaký hry, nakonec jsem si teda založil vlastní hru. Už jsem tu něco málo přes 10 minut. Hraju to teď poprvé a jak vidíte, tak se to docela dá. Ani mi to nepřijde jako nějak těžká hra. To zabíjení je tu docela dost jednoduchý. A tady jsem přesně na jejich spavnu, tam se mi nechce. Protože by za chvíli začali brečet, že je tam respkillujem. Ale tak umři Joudo. No proto. Tady jste si všimli, že jsem něco sebral. Co jsem to sebral? Já jsem sebral tohle. A ještě... To si ukážeme hnedka, co jsem ještě sebral. Takže nejdřív tenhle ten rocket launcher. Který si klidně hned ukážeme. Ukážeme si ho tady. Zas tak efektivní to nebylo, ale... s tou pistolkou to není tak dobrý. Co tu mám teď sakra? No tak. Všichni umřete. Ne, já se odsud nedostanu. Ne. Dostanu. Jupi. Už jsem se bál, že tam umřu. Tady se bereme health pack a chtělo by to sehrát nějakou zbraň nebo... Ježišmarja. Hodil jsem si pod nohy granát. To asi není nejlepší. M4. Tak, paráda. S kolimátorem, výborně. A tady je raketovet. Hele ho. Navijeme. A podíváme se na zoubek někomu dalšímu. No jo, afker. Nic jinýho si nezaslouží. Poslední 4 náboje. Dostali mě, sakra. Takže to skóre se zatím docela slušně rýsuje. Jako ve většině her, jako v tohle typu, jako v kotku, jako v Battlefieldu, tu jsou samozřejmě airstrikey, je tu UAVčko a
je tu myslím i nějaká podpora helikoptéry. Hele, medpacky. Tak je poděm. Tady si to v klidu pálí naše dělostřelectvo. Tak, rychle se krejt. Ole. O, to taky nebyl zrovna dvakrát dobrý granát. Ještě jsem neumřel. Už jo, sakra, granát. A jak vy vidíte, tak jsme vyhráli. Teď by měla být buď to změna, anebo už. Je tomu tak, je to konec. Tak, můžeme se podívat na konečný skóre, 52 kg, 15 smrtí, 9 asistů. Jak vidíte, tak v této hře jsem jaksi dominoval už od začátku. Tak, já se s vámi loučím, určitě se podívejte na moji Facebook stránku, dejte like, jestli se vám video líbilo, určitě potvrďte odběr, aby vám neutekly další videa ze série Paříme zadara, nebo různé let's playe. Tak a já se s vámi loučím, tak čau.